Vítejte u Zpráv živě, jmenuji se Lucie a jako obvykle vás provedu těmi nejdůležitějšími událostmi uplynulého týdne. Všechno zlé je k něčemu dobré a platí to i o nechvalně známé chybě Heartbleed, která postihla šifrovací knihovnu OpenSSL. Linuxová nadace představila nový program, v rámci kterého vybere klíčový svobodný software a postará se o pořádné financování vývoje a bezpečnostní audity. Finanční i znalostní pomocí přispějí Microsoft, Google, Intel, Facebook a další velké počítačové společnosti. Cíl je jediný – odhalit podobné kritické zranitelnosti a dosáhnout toho, aby se něco podobného už neopakovalo. V týdnu uplynulo přesně 9 let od vystavení prvního videa na YouTube. Stalo se tak 23. dubna roku 2005 a krátký zkušební spot s názvem Já v zoo je dodnes na obřím portálu. YouTube se od té doby výrazně změnil, rok poté jej pohltil Google a dnes na něj za jeden jediný den nahrajeme více než 16 let videa. Dnes patří portál společně s Googlem a Facebookem k trojici nejnavštěvovanějších stránek na světě. Další update pro Windows 8 dorazí nejspíše letos v srpnu. Podle Insiderů by měla být hlavním lákadlem obnovená nabídka Start, se kterou se Microsoft poprvé pochlubil na nedávné vývojářské konferenci Build. Naopak možnost spouštění aplikací Metra v oknech přímo na desktopu by se měla ve Windows objevit až později. Firmy pomalu oznamují výsledky svého hospodaření za první čtvrtletí letošního roku. Apple opět oznámila rekordní čísla a rostou i prodeje iPhoneů. iPad se však dotkl svého stropu. Trh je očividně už nasycený a starší modely uživatelům zatím stačí. S hospodařením se pochlubil i Facebook. Jeho služby na mobilu už používá miliarda surfařů. V tomto balíku přitom nejsou započítaní uživatelé samostatného komunikátoru Messenger a pak služeb získaných akvizicí, tedy Instagram a WhatsApp. Rusko schválilo nový zákon, který reguluje tamní blogosféru. Podle nové legislativy si může speciální úřad vyžádat informace o každém autorovi, jehož blog má alespoň 3000 návštěvníků. Každý takový bloger musí projít úřední registrací a musí dodržovat i obsahová pravidla. V připravovaném životopisném snímku o Steve Jobsovi z produkce Sony Pictures si nakonec možná zahraje Leonardo DiCaprio. Podle hollywoodských plátků si jej přeje Danny Boyle, který je prý momentálně nejžhavějším kandidátem na režii. Dlouho očekávaný snímek vznikne na motivy oficiálního životopisu zakladatele Apple, přičemž scénář připravuje Aaron Sorkin, který je podepsaný i pod úspěšným snímkem o Facebooku The Social Network. Zdánlivě nezničitelný internet funguje jen do chvíle, než začne hořet datové centrum. Minulý víkend se o tom přesvědčil samotný Samsung, když plameny zasáhly jeden z jeho rozsáhlých jihokorejských komplexů. Poté přestaly fungovat webové stránky společnosti, ale i internetové systémy pro aplikace Samsungu na mobilních telefonech, tabletech a chytrých televizorech. To byla pro dnešní den poslední zpráva. Vy se ještě můžete podívat na týden mobilně s Honzou a Filipem. Zítra pak na vás čeká pravidelný týden živě. Mějte se hezky a nashledanou.